Ředitelka Severočeské vědecké knihovny v Ústí nad Labem Jana Linhartová. Dobrý den. Dobrý den. Jako spolupořadatelka, jak hledíte na dnešní akci? Díky účasti vás, studentů Smíchovské střední průmyslové školy, jako unikátní, je to první akce, která je v hybridním stylu. To znamená, že jsou tady lidi naživo, ale díky vám budou mít všichni nepřítomní možnost si veletrh zhlédnout. Takže za mě super. Co se vám nejvíc dneska tady líbí? Líbí se mi účast všech vystavovatelů, dorazili naprosto všichni. Líbí se mi skvělý přednášející. A moc se mi nelíbí vlastně malá účast zástupců a pedagogů, kteří jako se veletrhu měli zúčastnit, ale je to dané tou situací a musíme jenom vydržet. Jaké jsou aktivity knihovny? Chodí tam lidé pouze si půjčit knihy nebo tam může něco? Spoustu lidí pohled na knihovny vidí tak, že jsou to pouze půjčovny knih, ale dneska tomu již tak není. A naše knihovna nastartovala změnu tím, že v knihovna je nejenom půjčovna knih, ale knihovna je kulturní, komunitní a hlavně vzdělávací centrum a propojuje formální a neformální vzdělávání. V naší knihovně máme takový makerspace, máme tam polytechnickou dílnu, audiovizuální studio, půjčovnu elektronářadí, děláme tam muzikoterapii, děláme kanisterapii, ve své podstatě děláme komunitní akce pro seniory, pro děti a jejich rodiče. Realizujeme spoustu projektů, ať je to knížka Book Start, anebo s knížkou Do života, kdy si malé miminka už vychováváme k chuti číst. Realizujeme krásný projekt, knížka pro prvňáčka a nabízíme spoustu dalších jiných aktivit, které tu knihovnu vlastně proměňují na instituci ve 21. století. Může přijít každý a po případě, kde vás mohou najít? Může přijít každý. My jsme sice krajská knihovna, ale plníme pro město Ústí nad Labem městskou funkci. A když k nám někdo nepřijde fyzicky, tak k nám přes registraci může přijít virtuálně. Z domova si může stáhnout e-knihu, dostat se do databází, ať je to hudební databáze nebo denní sledování tisku. Máme i americkou knihovnu, takže si můžou k nám přijít pohovořit v angličtině, ve španělštině. Ve své podstatě každý si v té knihovně něco najde. Máme výstavy, máme tam kavárnu Knihomolka, máme krásné studovny, kde si studenti naučí psát svý diplomový seminární práce, takže těch aktivit je opravdu mnoho. Myslíte si, že české knihovnictví je oproti světu lepší nebo horší? České knihovnictví je síť knihoven, která sčítá 6 000 knihoven a je to největší síť knihoven na světě. A je trendy, sice nedosahujeme všeho toho, co dosahují severské knihovny, ale velmi rychle se k ním přibližujeme. Myslíte si, že to jde tím pádem správným směrem? Určitě. Tak já vám děkuji za rozhovor. Není zač.